Dobrý den, já jsem Petr Michálek a vítám vás u podcastu Kam jdeš, kde si povídám s inspirativními lidmi o jejich cestě, a to na cestě, venku, při chůzi. Petr Váša je fyzický básník, hudebník, textař, skladatel, výtvarník, herec, pedagog a pro mě osobně především hledač. Neviděli jsme se mnoho let, ale když jsme se potkali kvůli natáčení, během pár vteřin mi bylo jasné, že navážeme, jako bychom se viděli včera. Se stejným smyslem pro humor, se stejným zaujetím. Ať už se živíte čímkoliv, jsem si jist, že jestli se chcete posunout ve svém oboru dál, tenhle rozhovor vám může pomoci. Petr Váša je chodící inspirace. Pojďme na to. Tak Petře, moc díky, že jsi přijal pozvání do podcastu Kam jdeš. Jenom abychom se zorientovali, jestli mě můžeš popsat, kde jsme, kam jdeme a proč jsi vybral právě tuhle trasu. Jestli to můžeš osvětlit. Vyrážíme ze zastávky Zoologická zahrada a jdeme po krásné a velmi oblíbené tady cestě k přehradní hrázi. Mm-hmm. Nevíme, jak tam dojdeme, protože možnosti jsou dvě. Se rozhodneme až u mostu a já to tady mám moc rád z mnoha různých důvodů, o tom si budeme povídat, ale Původně jsem měl v plánu, že půjdeme lesní stezkou z Bystrce do Komína, což díky těm závějům musíme zrušit, ale ta lesní stezka je fakt teda... Lesní, opravdu divoká. No, tak bývala taková ta poslední divočejší, trošku divočejší lesní cesta. Poté, co ta cesta k Hradu Veveří byla jakože srovnaná, opravená, no a teďka je srovnaná, opravená a i tady tahle do Komína, což když to otevřeli teďka nedávno, tak to mělo za následek, že tam byly fronty seniorů, kteří zřejmě dostali zprávu, že je to naprosto bezpečný, takže já jsem tam, fakt jsem tam normálně skoro na zádech nesl nějakou zkrvavenou babičku, která se trošku jako otřela o nějakou skálu a tak dál, takže popularita té stezky jako prudce vzrostla a teď zas klesla, doufám. Jasně. No počasí takže... nám vyšlo krásně, to nám zařídila mimochodem Lenka Huláková, naše společná kamarádka alias výborně, Jasanka, výborně. Která je posluchačkou tohoto podcastu, já jí srdečně zdravím. Je, Lenko! A ona určitě bude šťastná, ale ona mi totiž říkala, prosím tě, já to poslouchám, ten podcast, ale musíš zavolat Petrovi Vášu. Já jsem říkal, no samozřejmě, toho mám na seznamu, protože Petře, já vlastně nevím, jestli ty si to vybavíš, ale my jsme se poprvé viděli na Jiráskově Hronově, což je, dejme tomu, 25 let, je to neuvěřitelné. Já jsem se přihlásil do tvého semináře, ty jsi nás fantasticky vodil po Hronově a učil si nás poslouchat zvuky a ty přetavovat do pohybu. Pro mě to bylo tenkrát nejenom exotické a nějak jako výjimečné, ale opravdu jako iniciační to setkání s tebou. Tak moje první otázka je, a promiň ten skok, ale mě ten čas prostě zajímá. Jasně. Co se stalo za těch 25 let? Myslíš tady v tomhle oboru? V tomhle těch, oboru, těch dílen, co dělám. Přesně tak, no. No, stalo se spousta věcí a teďka zrovna dávám dohromady jako svůj archiv, protože jsem to chtěl jakoby zpracovat v celku. Vydal jsem knížku Fyzické básnictví před asi 12 lety a teďka knížku Štěstí, jejíž poslední kapitola popisuje, co se změnilo od doby knížky Fyzické básnictví. Aha. Ale teďka jsem měl v posledním roce takový jako zážitky z těch posledních dílů, že se mně zdá, že bych to měl zpracovat celý od začátku do konce. A taky jsem na to myslel, protože mě jde o, že jo, musím, pokud to budu zpracovat, tak budu psát o panu Karlíkovi a o té situaci na Jamu, jaký to tam bylo, a vím, že ty jsi o tom taky psal tehdy. Ano, takže prostě, jo, takže jsem rád za tu otázku, akorát nevím, jestli to umím říct stručně. No tak držím se svého plánu, který už v těch 90. jsem si definoval jako dělat pořád to též, pokaždé jinak. A vzhledem k tomu, že vzpomínáš tady na ty terénní věci, tak bych možná k tomu jako řekl to, že tohodle se jako držím, že vlastně ať pracuju s jakýmikoliv lidmi v těch svých dílnách,
Teď jsem měl dílnu v Jičíně, kde nejmladší účastnice měla 14 a nejstarší 75. Nádhera. Což teda takový rozpětí jsem ještě nezažil. A, no a tak i například v tom Jičíně jsme s tou skupinou, většinou teda studentů a učitelů dramatické výchovy, prostě měli za téma ten Jičín, naši situaci tady a teď. Mm-hmm. A to se mě teda mnohokrát osvědčilo, protože ku podivu moc lidí tady tohle nedělá. A je to způsob, jak člověk může... Jako myslím si, že vždycky je to zábavný pro každýho, protože je to způsob, jak se člověk snadno přivede do toho, aby vnímal a vnímal ostře a tvůrčím způsobem věci, kterých by si normálně ani jako nevšiml. Aha. A druhá výhoda je, že je to způsob, jak obejít takovéto umělectví, dělání umění. Teď budeme psát poezii a tak dál, což si každý buď to zasekne, anebo začne používat různá kliše. Takže mě vždycky zajímá tady a teď. Rozumím, no tady a teď. A v tomto smyslu chůze je pro tebe důležitá. Ty jsi mě do toho telefonu, když jsme si domluvali tuto schůzku, tak si říkal, že máš i texty k tomu chození, víš, protože jo. Pro mě jako i takhle vzniknul ten podcast a říkal jsem si, že to musím využít od tebe, vlastně si to nějak ověřit, že to není jenom spoura proti tomu, že teda se doporučuje všem podcasterům se zavřít do nějaké místnosti, aby tam byl klid a ticho, ale opravdu mě téma chození velmi zajímá. Mm. I v mém životě, který je prostě plný úkolů a potřebuji si to odškrtávat a ta základní teorie je, že prostě chození nikdy neskončí vlastně, tak mě to přitahuje. A tak si to tak jakoby osahávám. Zajímá mě, jak ty to vnímáš jako chůzi, jak je pro tebe důležitá. No tak já jsem úplně šťastný, že já jako teda milovník chůze od útlého dětského věku, tak teďka zažívám v posledních letech takový vlastně jako trend, mě to baví sledovat, takže vidím, že dřív se o to nemluvilo a teďka čím dál tím více říká, že chůze je univerzální pohyb pro homo sapiens, že to je jediná pohybová aktivita, kterou může dělat každý na rozdíl od těch speciálnějších a tak dále. Takže chůze si myslím, že je čím dál tím víc populárnější, teď už se doporučuje jako lék dokonce. Aha. Tím teda jsem úplně jako nadšený, protože já asi z nějakého, já nevím, důvodu, pardon, teďka je ano. To rozcestí, ale pojďme tady je lepší dobře, výhled. Dobře. A možná posluchačům v čele s Lenkou popíšeme situaci. Teď jdeme přes most, přes Svratku, ironici brněnští říkají Smratka a řece Svitavě říkají Slintava, ale my jdeme přes Svratku a koukáme tady na Mniší horu, kde je zoologická zahrada. Ano. A za chvilku se zřejmě přiblížíme ke Kníčkám. Tam existuje takový průchod do lesa a když tam člověk projde, tak před ním chodí lední medvědi, což teda jsem nevěděl vždycky. Jednou se mě stalo, že jsem byl tady na procházce, aha, jak mám rád tu chůzi, a před mnou chodí lední medvědi, tak jsem si myslel, že mě už teda hráblo a pak mi došlo, že tam je plot a je teda dost srandovní, že tehdy to bylo velký halo, že mají medvíďata a tak, ale tam v naší zoo některé výběhy jsou postavené tak, aby zvíře bylo co nejméně vidět. Takže ty medvídky člověk mohl vidět a akorát tady z toho lesa. A někde v dálce na kopci viděl malinký prťavý lidičky, který se snažili zahlídnout medvěda. No a teď jdeme. No děkuji za uvedení. Stačí. Tady jsem jednou v zimě na tom hřišti viděl hejno havranů, jak prostě dělali tu svoji havraní činnost a do toho vyli vlci ze zoo. Myslím si, že Edgar Allan Poe by jako nevymyslel lepší obraz vítí z Mniší hory a předtím 100 havranů chodí po poli rozvážit. Já jsem tam viděl lední medvědy na tom hřišti. Lední medvědy ne, ti jsou až tam za rohem. Ale pojďme kromě toho, že se to teda, dejme tomu, popularizuje, no, tak já hlavně pro tvoji tvorbu třeba. Já ti hlavně chci říct, že tady na těchto stezkách, zejména teda na té lesní, z Brna do Komína jsem vymyslel fyzické básnictví, protože jsem... Když jsem měl ten nápad původní v roce 1991, tak mě úplně jako ohromilo, že můžu vystupovat bez hudebních nástrojů a tak dále. Ale vůbec mě v té počáteční fázi nenapadlo, že by to mohlo být opravdu jenom prostě hlas v gesta, jeden sám člověk na pódiu. A měl jsem vlastně takový pořad, taky mě to dost teda bavilo, že jsem měl na tom pódiu
kazeťák, takový ten přenosný kazeťák, a tam jsem strčil kazetu a tam se ozýval můj hlas. Měl jsem vlastně perfektně vypracovaný dvojhlasí představení, kdy jsem sám vedl dialog s tím hlasem. Hádali jsme se, překřikovali, někdy jsem popadl ten kazeťák a tančil jsem s ním a z něj řval ten můj hlas na mě. Tak jako dobrý to bylo, ale pořád to byla jako nějaká opora nebo nějaký jakoby zdůvodnění toho, proč jsem tam jenom tak jako holej. No a jedno léto, v tom roce, když už jsem měl za sebou tady pár těchto představení, v divadle tehdy mimochodem, tak jsem měl domluvená nějaká představení na podzim a chodil jsem a tady po těchto stezkách a memoroval jsem se ty texty. Prostě to mě jako bavilo, že si vezmeš do tašky texty, které se potřebuješ naučit a jdeš. A nehledě na další věci, které ti pak třeba řeknu o chůzi, tak tohle mě jako mimochodem taky do dneška se mě často lidi ptají, jestli jsem někdy dělal nějaká dechová cvičení, že udýchám ty svoje prostě ty repy v uvozovkách. A já vždycky říkám, že ne, že jsem se to naučil za chůze, že jsem se naučil za chůze memorovat texty. Chodil jsem tady lesem, abych nevypadal jako Pako, že prostě mluvím nahlas, ale vlastně zvykl jsem si na to velmi rychle. Vezmeš si kousek textu a jdeš a teď ho dokola zkoušíš v různých hlasitostech, v různých rytmických variantách a tak dále a tak dále. No a když jsem tady tohle dělal prostě, já nevím, čtvrt roku, celé léto, tak na konci toho léta jsem došel k tomu, že vlastně ten kazeták nepotřebuji, že nepotřebuji vůbec nic, že vlastně můžu, což mimochodem jsem se naučil kvůli té scenérii, že tam jdeš lesem a z dálky se ozývají tramvaje, auta a tak dále. Takže jsem se naučil, že můžu ticho používat jako rytmický nástroj. Že vlastně nepotřebuju perkuse nebo nějakou jinou atrakci, protože když ten hlas je dobře načasovaný a když na každém slově záleží, takže to prostě stačí. A díky tomu chození jsem si aj našel prostě ty intonace a navíc jsem si zvykl mít ten hlas spojený s pohybem, což je často to, jako lidi říkají, že i herci mívají prostě hlavu krkem oddělenou od zbytku těla a tak dále. Mm-hmm. Takže já když jsem potom dělal ty cvičení, které znáš z toho fyzického básnictví, že člověk se hýbe volně a zároveň vydává volný zvuk a zapomene na rozdíl mezi hlasem a pohybem a bere to jako dvojí projev téhož, tak tohle, i tohle mě napadlo za té chůze. A pak, abych to teda nepověděl rychle, pak jsem v dalších asi v 10 letech zjistil, že mě za chůze napadají jiné věci, než při jiné tělesné poloze, takže jsem si zvykl, do dneška to dělám, že když potřebuji něco vyřešit nebo vymyslet, tak si to jakoby nalouduju do hlavy a vyrazím. Že jo, a vím, že taky, za plus minus 20 minut začnou přicházet ty nápady. A když mám někdo tu stezku někdy prochozenou, tady třeba vím, že když začnu tak, jak jsme začali my, tak se mě to v té hlavě jako rozjede, chvilku nic, a když se blížím k té přehradní hrázi, tak přijde řešení, většinou, jo, takže pokud to není nějaká náročná věc, tak se to dá takhle jako naplánovat, a když je náročná, tak tady přijde první část řešení a potom vylezu nahoru a jdu k hospodě u Šuláka a tam už prostě už to napad je hotov. Jenom, jako jasné. Já, mimochodem, ty jsi takový přemýšlivý typ, jak si to vysvětluješ toto, že ta chůze tomu pomáhá? No tak to jsou takový, si myslím, ty běžný psychosomatický vysvětlení, že jo? Já jsem potom zkoušel, doporučuji, jestli tě to zajímá, zkusit to, zkus o něčem přemýšlet a stoupnout si. A potom si sednout, anebo lehnout, jo? Zjistíš, že některý, o některých věcech v leže se přemýšlí velmi těžko teď jsem měl v díle nějakého člověka, který se omlouval, že musí chodit při tom, když mluví. To znamená přemýšlí a mluví, že prostě musí chodit. Ano, znám, že teda ha, že si všichni vzpomenu na ten slavný film, kde tohle téma jako je, ale ten kluk to prostě takhle měl a já tomu věřím, protože na jedné straně je prostě, jsou ty objektivní věci, že ten pohyb tě rytmizuje, okysličuje mozek a tak dále a tak dále. A na druhé straně jsou ty individuální dispozice, že někdo je prostě neposednej. A to je asi můj případ, jo? Že já když sedím, tak mě napadá tisíc věcí prostě za vteřinu a ta chůze mě pomůže to jakoby rozčlánkovat a
jo, na tom nějaký rytmus. Já se totiž přiznám, že na mě ta chůze konkrétně pro toto jako přijít na něco už je jako příliš velká aktivita. Mě nejvíc pomáhá veřejný dopravní prostředek, jako vlak nebo autobus. Ano, ano. Kdy jako jsem v dělém stavu, ale zároveň nejsem a tam se to nějak jakoby, ano, ale ano. Nemusím jakoby vyvíjet tu aktivitu fyzickou, jo? Tak to třeba na mě působí jako úplně nejvíce. Já jsem se někde dočetl, že angličtí, anglosaští vědci tomu říkají 3B, freebies, bed, bath a bus. Že postel, koupelna a autobus, tak... že to jsou ty tři místa, kde přicházejí ty vědecké nápady a objevy, že člověk si nemůže spolehat na to, že na něco převratného přijde u čistého stolu. Jasně. To si může všechno připravit a dohromady a tak dále, ale jak no a když teďka říkáš víme od neurologů, tak všechno vzniká, to ano. Podstatné vzniká v předvědomí, podvědomí a nevědomí a tak dále. Ano, ano. Takže my potřebujeme najít nějakou cestu, když to naše vědomí je plné těch informací, které potřebujeme zpracovat, ano. Tak musíme najít cestu, jak si to vědomí může odpočinout a ponechat tu aktivitu těm lepším silám, který to prostě splítají. Já si to představuji jako takový tkaní, jo? Jako takovou tkalcovskou dílnu, kde ty tam pošleš teda ten materiál, postaráš se o vstup a výstup a oni tam ale se to dělají nějak spojovat, no. ty textilie krásný a jediný, co po tobě chcou, aby jsi jim dal pokoj. To je krásný, ano, netlačit, no. No ty, já jsem tě totiž vždycky trošku vnímal jako ne-li vědce, tak jako průzkumníka, protože ten, kdo jde jako za ty hranice a spojuje takzvaně nespojitelné na první pohled, tak mě tohle na tobě jakoby fascinovalo. I proto, promiň, ta otázka, jestli vlastně za těch 25 let vlastně máš jako nějaký nový objev. Já vím, že to je taková ta blbá, jako růstová, dneska se říká otázka. Proč pořád něco objevovat nového? Ale přesto mě to zajímá, protože ty jsi v tom jako pečlivý. Ano. A jsi vlastně vědec pro mě trošku. No, nebo je to úplně blbost, teďka co říkám? Já myslím, že ne. A mě aj jako... třeba vědecká metoda uvažování o čemkoliv baví, ale ne výhradně samozřejmě, jako, nebo to je na jinou debatu. Ale objevy mám pořád, protože například při těch dílnách, já jsem nikdy nepočítal, že budu fungovat jako pedagog, taky ale mě nikdo neřekl, že si člověk ten obor může vymyslet, což teda mně se stalo. A lidi říkají, z čehož mám velkou radost, že se jim to jako líbí a že jsem dobrý pedagog, ale já bych byl dobrý při těch dílnách, tak musím sám sebe překvapovat. Myslím si, že bych nezvládl v takovéto rutinní učení. Čili já mimo jiné mám zásadu, že u každé dílny, ať se odehrává kdekoliv, s kýmkoliv, tak se vždycky snažím vyzkoušet a otestovat vždycky aspoň jednu novou věc, nějakou novinku. A může to být drobnost. Ale to kouzlo je v tom, že když takhle postupuješ třeba 5 let, tak zjistíš, že ale za těch 5 let těch nových nápadů je spousta a když si sedneš a dáš tomu nějaký tvar, tak se ti tvoje metoda rozroste prostě o další podstatnou kapitolu třeba. No. Takže zrovna teďka v tom, jak jsem mluvil o té poslední sezóně, tak jsem vyzkoušel určitě dvě, možná tři pro mě úplně převratné věci a je to jeden z těch důvodů, proč tomu chci dát nějakou formu, protože jsem úplně teda zíral, že ty věci se můžou stále vyvíjet. Ale proto, jak už jsem říkal, že vždycky se snažím pracovat s nějakými aktuálními motivy, které obklopují nás v těch dílnách, tak to jakoby samo vlastně je po každé jiné, protože ti lidi jsou jiní a to prostředí jiné a tak dále. Ale z hlediska metody mám teda další. A teď dělám ještě výtvarné věci, tak tam se mě podařil taky takový jako pro mě důležitý malý objev. Hezky. Hezky. Mimochodem, ty jsi to hezky ťuknul a já jsem četl jeden rozhovor s tebou a jestli si to dobře vybavuji, tak ty jsi řekl něco ve smyslu, promiň tu parafrázi, že vlastně umění nebo na umělecké vysoké škole se vlastně jako nedá učit, že to vlastně je hloupost a že nejvíc se člověk stejně naučí sám od sebe. No, mohl bys tuhle myšlenku rozvinout? Dobře, tady to rozvinu, mám to v hlavě, jenom popíšu pro posluchače v čele s Lenkou. Stojíme před úžasnou přehradní hrází. Lenka ví, že jsem napsal dětskou knihu o malých performerech, kterou teď v hostu doděláváme. Teď přišly dneska ilustrace, takže po novém roce to vyjde. A
ta přehradní hráz v tom vyprávění o těch dětech hraje dost důležitou roli. Takže Lenko, až to budeš číst, tak si vzpomeň, že tady stojíme a koukáme na ní. Těm dětem to připadá jako kyklop, dohadují se, kolik má očí a jestli vyplazuje jazyk a tak dále. Tak to nebudu dál popisovat, aby posluchačům nebylo líto, že to nevidí. Aha. A myslím si, že bychom sice mohli jít nahoru, ale to by bylo přerývaně dýchavičné, takže se prostě otočíme. U hráze jsme byli, schody jsme popsali posluchačům a jdeme zpátky a zahneme ke Kníčkám, což je, to krásně což je krásné. U rozhovoru s Kateřinou Šedou mě někteří posluchači vyčítali, že jsme moc udýchaní právě. Je. Takže to... No je, ta Katka je... Ona nasadila tempo a šli jsme. Jo, ona má výborný tempo. No, takže chci říct, že to, na co se ptáš, to je věc, nad kterou já neustále jako uvažuji, protože nikdy jsem nebyl nikde jako zaměstnán a zároveň na druhé straně jsem pořád v kontaktu s uměleckými školami nejrůznějšího druhu. Teď v poslední době hodně s úžasnýma Zuškama, s těmi dramaťáky. Fakt teda to říkám všem rodičům, že dobrý dramaťák je úplný poklad pro ty děcka. Ale teď včera třeba jsem domlouval dílnu na Damu v Praze. Čili s těmi školami jsem pořád v kontaktu a velice mě to baví, akorát, že já jsem teda v situaci, že s každou tou institucí se domluvím na přesně vymezené práci a jedu tam a tu práci udělám a vlastně se nemusím starat o ty další věci, což jistě vypadá jinak, než když člověk je jako pevně svázaný s tou institucí. A hlavně ale o tom přemýšlím, jo, a mám teda tu velkou výhodu, že mě do těch dílen, protože já mám podmínku, že dělám dílny jenom pro lidi, kteří tam chtějí být, tak mě se do těch dílen hlásí lidi, kteří mají motivaci a chtějí to vyzkoušet a prostě nemusím nikoho do něčeho nutit nebo přemlouvat. Takže z toho hlediska já se potkávám jenom s těmi jako v uvozovkách nejlepšími lidmi, čímž myslím jako nejvíc, víš, jak myslím, slovo nejlepší. A vždycky z tohohle důvodu jako je to fajn, ale vlastně o té věci přemýšlím, protože jsem vystudoval dějiny umění, vím, že vlastně samotná myšlenka umělecké školy je dost paradoxní, jo, když si vezme, že ti mistři moderního malířství zejména vytvořili ten velký prostě ten styl, ten heroický výkon navzdory uměleckým školám. Jo. Ano. Já prostě od impresionistů utéct ze školy jako bylo... A nebo být vyhozen ze školy. Teď jsem četl o Kubištovi a jeho příběhu. No tak Kubišta prostě, no ne, nebudu to komplikovat. Čili moderní umění a ta svobodomyslnost a velkorysost a pestrost moderního umění pramení z napětí mezi osobní tvorbou a osobním jakýmsi vynálezectvím a tím školením. To je jedna věc. A druhá věc je, že čím dál tím víc různých teoretiků, pedagogiky, ale spíš, jako bych řekl, psychologů a filozofů, jako zdůrazňuje to, že škola jako principiálně je instituce, která konzervuje minulé poznatky. Čili teďka se říká, že což dokazují dějiny vědy, že jo. Ano. Nejznámější příklad je, že Albert Einstein ty největší objevy udělal, když byl patentovým úředníkem a v okamžiku, když se stal tím oficiálním fyzikem, tak ta jeho kreativita celkem dost poklesla. Aha. A líčí se to jako zákonitost a je to, myslím, že málo lidí o tom takhle přemýšlí a je to dost šílený, že teoretici vědy říkají, že pokud chceš udělat nějaký velký vědecký objev, tak se drž stranou od škol a institucí, které nejsou špatný, ale mají jiný zájem. Nemají primární zájem něco objevovat, ale konzervovat minulé poznatky a držet tu instituci pohromadě. Takže já o tomhle pořád přemýšlím, protože když se mě studenti třeba ptají, co si myslím o jejich ambicích, a často mají ambice, které mě připadnou úplně absurdní. Narážím na lidi, kteří jsou ohromně šikovní a chtějí jít do školy, protože si myslí, že to bude něco převratného a pak jsou třeba trošku zklamání a tak dále. A já jim neříkám, jako vykašlete se na školu a udějte si svoje představení, což je moje zkušenost. Ale vždycky se držím na pozoru, abych to nepřeháněl na tu nebo na onu stranu. Jo? Ale jestliže platí ta zákonitost, kterou jsem fakt nevymyslel já, že kreativita roste především mimo školy, tak to je velmi ironické. A navíc ještě já mám u pedagogických debat oblíbenou vždycky vsuvku, že upozorňuji na velké výhody
výchovy odstrašujícím příkladem. Jo, což jo. Si myslím, že v dějinách funguje tak jako jedna ku jedné. Že ty skvělé školy jsou skvělé a ti hrozní učitelé a ty hrozné zkušenosti jsou často taky skvělý, protože motivují člověka k tomu, aby nebyl závislý na té konzervativní tradici, aby šel svou cestou. Teď mě zajímalo, co si o tom myslíš ty. No, já teďka paralelně přemýšlím ještě na druhou částí té teze, kterou jsi tam vyslovil v tom rozhovoru, totiž, že jako člověk se nejvíc naučí sám od sebe. Ono je to zároveň jako dost těžké, ten vnitřní dialog vést právě bez toho plusového anebo minusového příkladu. V tom s tebou naprosto souhlasím. Konec konců, náš tak, já jsem to několikrát zveřejňoval, třeba s panem profesorem Srbou, právě na jemu byl jako značně komplikovaný, ale já to dnes po letech vyhodnocuju, že díky tomu vymezování se, jako já jsem se rozhodně posouval. Mm-hmm. Takže to rozhodně s tebou souhlasím a jakoby a potvrzuju. Ale samozřejmě jakoby nemít to plus nebo minus klade jako obrovské nároky. Jakože to učení se sám od sebe. Mm-hmm. Tak to je moje oblíbené téma. Myslím si, že jistě snadné to není, protože tě k tomu většinou nikdo nevede. To je ta hlavní komplikace, ale je to... A tu překážku si sám dávat? Je to ale přirozený, je to přirozený postup. Teď jenom přemýšlím, jak nezabíhat do podrobností. No, myslím si, že jako mě tohle náhodou z nějakého důvodu prostě jde snadno a měl jsi jde mě to od malička. Ano. A myslím si, že to, jak bych to řekl, no, tak ta podstatná... Řekl bych tomu dvě věci. Jo. Ta jedna věc je fascinace. Jo, že učit se sám od sebe, to je prostě samozřejmě paradoxní. Kdo je kdo? Pokud to v tobě, od čeho se učíš, nejseš ty, tak kdo to je a tak dále. Ale dejme tomu, že to je nějaké jako alter ego. Jo. Já to mám rozděleno jako non-ego, alter ego, anti-ego. Tak tohle je to alter ego, řekněme. A to alter ego se ale projevuje ve fascinacích. Jo, když například bys koukal tady na ty zahrádky krásné a najednou by zatoužil být zahradníkem, předpokládejme, že nejsi zahradník, nic o tom nevíš, ano. Tak v tom okamžiku ta touha je projev toho alter ega, protože ty nejsi zahradník, to není ego, ty jsi rektor. Rozumím. Ale v okamžiku, kdy zatoužíš být zahradníkem, tak touha být zahradníkem je hlas, který, já ti to nepodsouvám, takže by se ozýval z tvýho nitra a v tom okamžiku vzniká dialog. Ten hlas řekne, pojďme být zahradníkem a ty řekneš, já jsem rektor, nemám na to čas a tak dále. A pokud, ale pokud by šlo o opravdu fascinaci, ano. Tak ty by se stal zahradníkem. To znamená, že bys si o tom něco přečetl, udělal si na to čas a tak dále. A pak bys třeba praštil s rektorinou a stal se zahradníkem. Čili pokud by se stal zahradníkem, tak to ta fascinace splyne s tvým egem. Řekneš, já jsem zahradník. Ano. Ale nebyl, na začátku nebyl, protože na začátku byla jenom ta fascinace. Čili mě nikdy od útlého malička nedělalo problém být něčím fascinovaný a vlastně do dneška já mám ten životní pocit, že prostě, když mě něco fascinuje, tak to ostatní už jsou jenom technikálie, jak říkají politici. Ano. No, když zjistíš, že ta fascinace, ta touha něco jako udělat, vytvořit tu konkrétní věc, že fakt jako přichází zevnitř, že to není prchavá věc, ale že seš tím opravdu hluboce nadšený, no tak potom jde jenom o to, jak to udělat, jakým způsobem, jakou technikou a otázka, jestli to bude za týden nebo za 5 let třeba. Ale to už je vlastně jenom realizace. Já vlastně nepostupuji nijak jinak, to znamená, ale že jsem od malička v dialogu sám se sebou a nechám se neustále představovat, překvapovat tím. A fascinovat něčím. A fascinovat něčím. Aha. Často to přeháním a musím vlastně se držet na úzdě, protože mi se líbí skoro všechno. A je to otázka taky blízkosti pohledu. Flaubert má takový teda aforismus s vulgaritou, jestli dovolíš, že říká, i hovno je zajímavé, když se na něj podíváme dostatečně zblízka. Aha. No tak když jsem to kdysi jako četl, tak jsem si říkal, jo, tak to je přesně můj případ.
ale často k tomu teda vedu ty lidi v těch mých dílnách, ne teda co se týče exkrementu, ale co se týče vnímání a nějakého bdělýho vnímání, to je teď populární jako mindfulness. A my to prostě děláme tak, že tady ten stromeček normální, že prostě my jsme na něho 5 minut koukali a za 5 minut by se zdivil, kolik charakteristických jedinečných vlastností bys v něm objevil a tak dále. Čili tím chci říct, že to nadšení nebo ta fascinace, že to není většinou něco nějakého nadzemského nebo metafyzického, ale souvisí to s pozorností a tak, s nějakým přístupem, že tě prostě baví koukat na stromy. Jo. Velmi, velmi důležité slovo pozornost. K tomu se možná taky budu chtít dostat, ale přesto ještě jo, ohledně, ještě nebo promiň, ty pověst. Jo, jenom jsem chtěl druhou část, ano? Která je vlastně velmi konkrétní, ohledně toho alter ega a sice práce se sny. Mě zajímají jako různé jako techniky a psychologie a tak dále, ale vlastně nedělám nic jiného, než že pracuji se sny, dělám to třeba nevím, taky od těch 90. let a důležitý je, že jsem tím ale začal jako značení, fascinace. Mm-hmm. Ne, protože bych chtěl něčeho dosáhnout, nebo se nutně něco dozvědět, nebo že bych chtěl vypadat zajímavě, ale že by připadalo naprosto úžasný, že prostě třetinu života žiješ v jiném světě a když si zvykneš ty sny zaznamenávat, tak si je velmi rychle začneš daleko víc pamatovat a vlastně máš život navíc. To mě připadlo na úplně prostě ohromující. Ale teď to říkám jenom proto, že ta alter ega, to jsou ty snové postavy. Čili práce se sny je úplně nejjednodušší věc a všichni ji známe, v tom je ta výhoda. Jak si udělat představu o tom, jaký postavy v úvozovkách bytosti v každé té duši existují, že prostě, že když si představujeme, že to já, že je jenom to ego, tak to je velmi komická představa, nebo můžeš si to myslet, ale usneš a zdá se ti o mluvícím plejtvákovi obrovském a to zcela jistě ty nejseš, ale je to v tobě a tak dále a tak dále. No. Čili neříkám, že zrovna fyzické básnictví, že bych konzultoval se snovým plejtvákem obrovským, ale je to způsob, jak si navyknout na ten dialogický život. Že vlastně permanentně žiješ v dialogu, protože víš, že ta duše je daleko širší a produkuje daleko víc věcí, než jenom nějaké iluzorní ego. To se mi moc líbí. A Petře, z toho, co říkáš, tuším, že ta fascinace lze, nebo ta schopnost té fascinace lze jako naučit, nebo minimálně jako trénovat, nebo zlepšovat? Já si myslím, že naučit ano, ale když by ses to, to je taková ta panenka v panence, jo? Naučit se to dá, ale musíš mít tu motivaci. A když ji nemáš, tak, tak se to nenaučíš, protože nemáš chuť se učit. Jo? Čili tím se posouváme ořád vedle, ale jsme stále jako u toho, pokud se nechceš, jako teď, jak jsem říkal ten příklad s tím stromem, tak ty bys byl ochotný to udělat, když bych tě vlastně k tomu jako přiměl v rámci tady našeho hravého podcastu, ale já to dělám prostě se svými studenty a žáky a kamarády a tak dále, ale je spousta lidí, kteří by do tohohle vůbec nešli, proč, řekli by si, proč bych měl. Jasně. Pokud stromy, tak já chci vidět sekvoj a potřebuji jít prostě do Ameriky a vidět sekvoj, protože nebudu tady čučet na nějaký obyčejný smrk. A já bych řekl, no tak, ale žádný smrk není obyčejný. A ten člověk by řekl, no a co, mě to nezajímá, já chci sekvoj. Jasně. Čili pokud někdo se dokáže natchnout jenom pro, například jenom pro ty úžasný extrém, nebo ne extrém, jak... Ale tak sekvoj je extrémní, zůstaňme u sekvoje. Jo? Pokud někoho fascinuje jenom sekvoj, něco exotického, úžasného, jenom toho dokáže vlastně nějak vytrhnout z té každodennosti nebo z té rutiny, tak vlastně se nikdy nebude ho zajímat ta myšlenka nacházení těch úžasností v každodennosti. Tak a to je to utíkání a tak. A tam mě velmi zajímá,
Velmi často se přece dneska mluví o tom, že ztrácíme schopnost se soustředit, že představení musí být delší, protože po hodině už to nikdo neusedí a tak dále. Technologie, vliv a rozrušování a právě celé mindfulness, ať už si o tom myslíme, co chceme. Vnímáš ty jako pedagog těch studentů, kteří ti v těmi generacemi právě za těch 25 let chodí rukou, že toto je pravdivé, nebo je to taky jenom moudní teze, že jsme na tom hůř? No, je to teda zajímavé, protože já jsem, jako jsem se divil v posledních letech, že aj, pardon, teď mě redaktorka knihy o malých performerech napsala, že AI je moravismus, který je nepřípustný, tak měli jsme dlouhou debatu o tom, že já jsem chtěl, aby nějaký to dítě řeklo AI, a ona mě napsala, ale že to dítě, že by to potom nebyla univerzální kniha, že by to vypadalo jako, že je tady přímo od přehrady, což měla pravdu, tak jsem to škrtl, tak se omlouvám, že říkám AI. Tady můžeš. Jo. Jo, a pardon, ještě teda pro posluchače, koukáme na voliéru dravých ptáků, jdeme pod nižší horou, pod... Já jsem nevěděl, co to je za kosmický no, ten... A chtěl jsem říct, že v posledních letech, aj při práci s menšími dětmi, jsem se divil, že ty děti jsou jako docela soustředěný, pokud teda pracujeme. Ano. A teďka jsem měl první kurz ve svém životě, kdy ti lidi... Kdy mě to vlastně jako štvalo, ta jejich jako nenechavost ohledně socek a mobilních telefonů. Ale pak mě jich bylo líto, protože to vypadalo jak nějaká jako nemoc. Jo. Ale zase na druhé straně jsem teda si myslel, že jsou nesoustředění, když pořád úplně v každé volné vteřině koukají jako a hrají si s telefonem. Ale pak se ukázalo, že soustředění jsou, že ten multitasking asi je jako nějak naučitel, já tomu nerozumím, vůbec bych nechtěl něco do něčeho takového sám se pouštět. Ale že jistě narážíš na tu debatu, že jak je to slavná kniha Digitální demence, že jo, že ano, někteří badatelé říkají, že to je úplně prostě úplný peklo a že z další generací prostě budou jenom vymaštění robotci. Ale pak jsou lidi, kteří, myslím hodně jako z terénu, kteří říkají, no ale ty děcka to zvládají, ten multitasking a je to prostě, je to podobný jev, jakože to bylo s televizí a s rozhlasem a tak dále. Čili já jsem teď měl konkrétní zkušenost se studenty, kteří v mých očích se nesoustředí, teda soustředí, ale jsou velice roztěkaní, ano. Ale oni potom byli fajn a vlastně i ten výstup té jejich práce byl krásný a soustředěný a tak dále. Čili na to nemám jednoznačnou odpověď a myslím si, že to záleží hodně prostě na dispozicích lidí. Je fakt, že ti moji studenti byli vlastně vysokoškoláci, kteří prošli přijímačkama, velmi jako tvůrčí a tak dále, čili to není úplně typický průměrný člověk. Ale zase asi máš ty vzorky srovnatelné, víš, tak jsem si říkal, jestli tam vnímáš nějaký jako trend, vývoj nebo ne. No rozhodně, mě vůbec tady tohle jako nepřitahuje, nechci se stát prostě roztěkaným člověkem, tak trochu jako strucu. Já vůbec proti těm novým médiím jako neprotestuju, protože se umím natchnout, takže mi to připadá úžasný. Všechny, a i umělá inteligence, všechno to jako sleduju a ani mě nebaví takový ty černý apokalyptický scénáře, protože jako žasnu. Aha. Ale na druhé straně jsem trošku jako trucovitej a rozhodně, když někdo něco vnucuje, tak se velmi snadno zaseknu. Čili já, prostě ta atmosféra, že bez těch sociálních sítí a tak dále, že nejseš nic, že nic neznamenáš a tak dále, to mě dokáže jako naštvat v tom smyslu, že já prostě nechci dělat něco jenom, protože to dělají jiní lidi. Jasně. Čili já mám k technologiím velice, a myslím si, jako vlastně přirozený a úplně logický vztah, že já používám to, co potřebuju, co opravdu potřebuju. Mm-hmm. A to, co nepotřebuju, prostě nepoužívám, protože je to jenom, protože si cením volného času a nechci ztrácet ani minutu něčím jako zbytečně. Čili tohle, co říkám, zní možná jako banálně, ale když to jsou lidi, kteří to se vůbec neodvážili do něčeho takového se pustit. Protože ta média jsou ty kouzelné skřínky, fungují jako lákadla, dělají vlastně všechno pro to, aby člověk je používal, tak. Když nepotřebuje a tak dále. No tak a teď si můžu se pokusit o takový právě oblouk a tu nit, kterou tam vnímám v našem rozhovoru, ta dialogičnost se sebou samým. Tak se to teda krásně na závěr nabízí. Když se zajímáš o ty technologie, tak předpokládám, že jsi zavnímal
teďka nový objev ohledně umělé inteligence a ten chatbot. To jsem právě chtěl k tomu dojít, taky protože jsem teď měl mimochodem s Janou Francovou, která vydala výbornou knihu o nových médiích v umění, tak mě pozvala na, no prostě jsme měli společnou performance na konferenci umělé inteligence, tady tohle jsme tam trošku jako řešili. No. A to, já jsem to právě chtěl říct, že před 5 lety jsem se dočetl, že za 10 let, to znamená od teď za 5, že každý telefon bude mít osobnost. A všechny ty debaty, to už teda jsem se nedočetl, to mě došlo, že všechny ty debaty o tom, jestli někdy vůbec umělá inteligence skutečně bude inteligence, ano. A jestli to nebude furt jenom rafinovaný algoritmus, tak si myslím, že tyhle debaty tímhle úplně padají, protože běžný uživatel, tomu to bude úplně jedno, jestli to je jako... prostě když ten přístroj se bude chovat jako člověk, jasně, tak bude vnímán jako člověk a to je, jestli je to algoritmus nebo ne, si myslím, že běžným lidem bude úplně jedno. A já si myslím, že to možná bude úplně nejdramatičtější zlom v těch novodobých dějinách s mnoha ještě souvislostmi, například když ten nástroj, ten telefon se stane bytostí, tak ty se ale staneš otrokářem, protože a tak dále. A bude to přitom bytost, jejíž jediný smysl života bude udělat ti blaho a lichotit tvému egu. A tak dále. Těch otázek s tím spojených jako je hodně. Já vůbec nejsem k tomu kritický, protože mi to připadá úžasný. Taky protože to je, že jo, to jsou v dějinách ty umělí, ti humanoidi a ty faustovský, tady tyhle věci, tak teď to jako bude. A navíc k tomu nebude nutný, aby ten robot chodil, aby měl nožičky, protože vývojáři zjistili, že udělat nožičky je fakt jako náročný a kvůli tomu se vývoj robotu odsunulo 50 let. Může to být úplně normálně, tady ta černá krabička, akorát, že bude mluvit a bude si o tobě pamatovat víc, než ty sám o sobě a bude tě mít rád a nebude... Napíše za tebe esej, nebude spát, když nebude štít a bude chtít jenom tvoji pozornost a trošku elektřiny. Jo. Čili tohle mě velice zajímá a protože mě tyhle věci fascinují a zároveň ale se nechci nechat vtáhnout do něčeho, co jako mě nesedí, tak tím víc, čím o tomhle čtu, tak tím víc mě zajímá téma vnitřního dialogu. Proto jsem v té poslední knižce publikoval svůj vnitřní telefon. Kdyby tě to zajímalo někdy, tak to se podívám, prolistuj, určitě. Protože jsem o tom uvažoval hrozně dlouho. No tak svoji zkušenost jsem spojil s tím, že jsem si na tohle téma přečetl, co bylo dostupné a zkusil jsem ty věci formulovat tak, aby je pochopil každý, aby to nebylo ani moc primitivní, ani moc složité. To je celé, ohledně vnitřního telefonu. Ale chci říct, že pokud nám hrozí z hlediska technologií nějaká nepohoda, tak si myslím, že jediná cesta, jak tomu čelit, je vlastně tady tahle cesta. A ve skutečnosti ta cesta je logická, protože ten externí, to externí alter ego, ten algoritmus, který ty si naprogramuješ, aby byl uživatelsky vstřícný pro tebe, no tak je vlastně zrcadlem toho vnitřního alter ega, který si ale člověk, který ulítne na tom telefonu, nebude uvědomovat, protože ano, všechno bude projikovat do toho přístroje. A ten přístroj ho zaměstná natolik, že nebude mít vůbec čas na nějakou sebereflexi nebo vnitřní dialog nebo práci ze sny. Abych nemluvil moc dlouho, jenom chci říct, že ten tvůj oblouk se mě velmi líbí, protože já jsem chtěl dospět. Posluchačům bych řekl, že se vracíme po krásné cestě, kudy jsme se vydali oblouk, která se vydařil, že jsme doslova udělali oblouk. A, takže i formálně, vidíš, jak to funguje, začátek, prostředek, konec, prostě klasická kompozice. Čili, že ten tvůj oblouk se mě líbí, protože vlastně jsem, já jsem nevěděl, že se k tomuhle dostaneme, teda k těm technologiím a tak dál, ale pro mě je to velmi důležitý a myslím si, že aniž bych se snažil protestovat nebo nějak válčit s něčím, co se stejně nedá porazit, tak přemýšlím o nějaké, já to neberu jako něco proti něčemu, nějaká niternost proti technologiím, ale myslím si, že teda co mě připadá zábavné velice, je představa paralelismu. Jo, že čím víc nás ty stroje předstírající tu humanost, bych řekl, humanoid, nebo jak to říct,
stroje předstírající, že jsou skutečnými lidmi, čím víc nás budou lákat, tak tím víc bude pro nás užitečné pracovat. A tím myslím, jako každodenně pracovat s vnitřním dialogem, s vnitřními dialogy a kultivovat vlastně tady ten dialogický život. Tak abychom se vlastně možná taky nestali těmi roboty, aby se to ne, jako nějak nevyměnilo, to mě taky fascinuje na tom té věci vlastně, že ten shift by mohl nastat jako... Samozřejmě, ale jak znáš z filmu Blade Runner 2049, no, tak ten robot může být humánnější než ten člověk. Jasně, no? Tam to je zajímavá otázka, že když my tu lidskost definujeme, přepíšeme ji do algoritmu, tak je vlastně jedno, do jaké mašiny vložíme, protože ona bude zrcadlit v ideálním případě to ideální lidství, takže se bude chovat humánněji než bídáci. Zatím ten chatbot na znásilnění a tak odpovídá tak, jak bychom si představovali, ve smyslu, že se to nemá takzvaně. Jo, ale nevíme, co bude za těch pět nebo deset let. Na téhle oblasti nejzvláštnější to, že ty zásadní věci jsou naprosto rozporné. Že někdo říká, umělá inteligence už tady dávno je, jako teda, myslím, vědomí. Jsou badatelé, kteří říkají, internet má vědomí, ale my nemáme způsob, jak to zjistit. A pak jsou badatelé, kteří jsou někde mezi a na druhém konci té diskuse jsou badatelé, kteří říkají, nikdy nebude lze vytvořit umělou inteligenci s vědomím. A to taky proto, že nevíme, co vědomí je a tak dále. Přesně. Čili to mě na tom připadá fakt jako že to je... No, jsem fascinován, protože ta klíčová věc, která ovlivní prostě celé lidstvo v budoucnu. Protože jednou, jak se to objeví, tak už nikdy ten vývoj nejde zpátky. Jo? Čili ta klíčová věc je takhle jako rozporná. Jo? Že my dovedeme o těch aktualizacích v toho výzkumu říct jako miliony věcí, ale neumíme odpovědět na základní otázku, jestli nám to prospívá jednoznačně nebo škodí jednoznačně. A hlavně, kdy teda to bude a co to bude. Jo? Čili to je velice zajímavý. Ale ten vnitřní dialog a ta naše psyché, to je něco, co tady máme. Sny máme, aniž bychom se o to snažili a budeme je mít. A je vlastně, nechci lákat na práci ze sny, tak, ale je to dobrý příklad, jo? Že o umělou inteligenci se strašně snažíme, ale sny, které nám nabízejí ohromné bohatství, máme, aniž bychom se snažili jenom trochu. Ten sen ti vypráví úžasné věci za podmínky, že se vůbec nesnažíš, to je jediná podmínka. Ty musíš prostě usnout a vypnout hlavu. A ku podivu z tvýho vnitřku se prostě vynořují často úžasné obrazy. To je nádhera. Já jsem opravdu fascinován tebou zase. A Petře, poslední otázka. Tento podcast se jmenuje Kam jdeš? A já mám radost, když ten rozhovor vlastně celý odpoví už na tu otázku. A myslím, že v tvém případě se to do značné míry děje. Přesto ti ji pokládám. Kam jdeš? Kam jde Petr Váša? No teďka půjdu na trolejbus, pojedu domů, zbalím se a jedu do Třebíče na vystoupení fyzického básnictví. Poslední solové vystoupení v tomhle roce. Ano, a metaforicky teďka kam směřuje? Jo, metaforicky kam směřuje, tak krátkodobě k dokončení teda té dětské knihy, protože to mě dost baví, ale nebudu o tom mluvit, protože nemáme čas a nechci propagovat jenom svoji knížku, ale potom mě čeká ještě nějaké velké výtvarné období, potřebuji spoustu obrázků dát dohromady a dlouhodobě? A se Sičáky děláme nový program a tak dále. A dlouhodobě... Mně se před lety osvědčilo, jakože něco děláš a představuješ si, co budeš dělat za 15 let. Aha. 15 let se doporučuje. Tak já jsem teďka přemýšlel, co budu dělat za těch 20, případně 25 let, pokud všechno bude jako dobře fungovat. A měl jsem velkou radost, že si to dovedu představit. Vlastně ty jsi před chvílí ptal, jestli mám nějaký jako nový objevy. Jako mě se, já celý život jsem připravený na to, že kdyby mě došly nápady, nebo kdyby to nešlo z nějakého důvodu, takže se na to prostě vykašlu a budu žít normálně a dělat něco normálního. Ale já pořád mám ty nápady. A teďka teda jsem si položil otázku, vedl jsem vnitřní dialog, jestli když dám dohromady různé fragmenty a tak dále, tak jestli během
toho posledního roku, jestli přijdu na něco, co mě připadá tak jako přelomového pro mě, jako byl objev fyzického básnictví, anebo té translatiny například, nebo ano. Některých aj těch výtvarných technik. A pár tady těchto věcí mám. A vím, že to většinou funguje tak, že když ten nápad, nebo ten nový pohled, nebo ta idea, když jde dostatečně do hloubky, tak to zpracování toho výchozího impulzu zabere 10 let klidně, nebo těch 15. A naopak, když tohle člověk jako nemá, tak si musí dát velký pozor na to, aby nerecykloval jenom prostě to, co už udělal. Takže já jsem nebesům, prozřetelnosti a tak dále, jsem vděčný za to, že zrovna tenhle projekt fyzického básnictví, což jsem si na počátku myslel, že je věc na dvě sezóny možná, takže prostě trvá, že to roste, že se to rozvíjí a že tímhle způsobem můžu dělat radost spoustě lidí, aniž bych byl povrchní, a mám radost, že občas fakt někdo říká, že ta spolupráce v těch dílnách, že je inspirující, což mě připadá daleko důležitější, než kdybych měl nějaké následovníky nebo lidi, kteří by ty mé techniky chtěli jako nutně používat. Jo? Mně se zdá, že co já možná jako umím, nebo k čemu jsem na světě, tak je tohle, jako inspirovat lidi, navést je k tomu, jak, pokud se rozhodnou, si můžou najít svoji cestu. Mm-hmm. Moc krát ti děkuju. Obloukem. Obloukem. Děkuji ti moc. Rádo se stalo. Nádherný zážitek pro mě. Díky, chlape. Mám rád, že to vyšlo aj z hlediska toho počasí. Aj. No to jo. Já říkám aj. Kruh se uzavřel. Když jsem jel šalinou domů, hučelo mi v hlavě. Bylo mi jasné, že tenhle rozhovor si budu muset pustit ještě jednou, napsat si k němu poznámky a pokračovat dál v rozhovoru, tentokrát sám se sebou. Jak jste na tom vy? Co vás nejvíc zaujalo? Napište mi to na YouTube, Facebook a Instagram. Tak já už taky pořád říkám aj. Brzy naslyšenou.